asi máme boss fight. Mm-hmm. Máme boss fight. Ježiš, já se strašně bojím, jak dlouho budeme zabíjet. No. Ještě teď nám to ta hra ani nedovolila. Já jsem nečekla, že to bude takhle rychlý. Že nás... A jsme tam. A jsme zpátky. Ulož si to. A tady už to známe. Jak je? Chlak. Známá hudba. Je tady. Ty vůbec šaky. Co je? Dupr. Ne, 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 to nejde ne, vlíst? Nejde, nejde. Vám sem. Tak co, doktore Browne? Jak jste chytrý? Já nevím, střílíš do něj, střílíš. Jo, to vypadá, ale... že střílím do kytky. Toho jsi možná neměl zabít, protože on se o něj zasekl. Ten Brown. Když dobrý. Slyš? Dobrý. A on není úplně bystrej, pan doktor, na to, že teda povídal, že se mu to... Celý to. Tady se divákům omlouvám, že to asi nebude moc akční. Akční? My ho tady takhle ušudláme. No to jako jo, ale... Řekni mi, kdo to neudělá, nebo neudělal. Když ti to hra dovolí. A ještě k tomu, když je tak rychlej. On je jako teda sakr. Je hodně. Schválně, kolik vydrží. Když si představuju, že tady nejsme, nestojíme tady, ale že se s ním běháme, tak kolik si do něj už napral těch nábojů? To je jedna věc a druhá věc, má nějaký fáze nebo nemá? Doufám, že ne. Je zajímavý, že je to pořád jako doktor Brown, že jako člověk, protože většinou ty boss fighty jsou takový, že jo, tam něco sní nad přirozemskýho a stane se z nich nějaká úplně obrovská nestůra s chapadlama. No. Je z něj pěkný hnusák s motorovou pilou, nebo s řezačkou kostí. Mm, hodně tuhej. Ale ty lidi má už sebe, já nevím, kolik kilo olověných broků a... A tamhle dole je zase další a já nevím, jestli se respawnu, nebo je nějaký jiný. Jaký další? Tady pod ním, že jo? Už to je ten, jak jsem ho vystřílel. Jo, ty jsi ho nezabil. Ne. Já jsem myslela, že to byla jedna rána, on tenhle ten mrzák přece vydrží jaký dost. To je vtipný. Brown je úplně blbej na to, že tam psal, jak to, že jo, že vidí víc najednou, že mu to odevřelo smysly, jo, a... Jako je odolnej, to jo. To je jako fest. Já jenom fakt ho takhle zabijem, nemám já nevím, udělat já nic doufám, jinýho. Že jo. Kolikrát tam taky ho nemůžeš toho boss fighta zabít, dokud neuděláš něco jiného, že se nedá jen tak zastřelit. Hele, už! Oh. A padl nám k nohám. Jdeme na to. Počkej, promluvit, jo. No. Jimmy. Jsem pořád tady, doktor. Ano. Já vím. Máš v sobě mnoho energie. Na začátku jsem tě špatně odhadnul. Je po všem. Nemuselo k tomu dojít, Browne, ale nedal jste mi na výběr. To já neměl na výběr. Ne ty. Vůbec netušíš, co se právě teď děje. Někde tam venku jsme my dva. Vrátí se jen jeden z nás. Budeš to ty, Jimmy. Ale jen pokud zvládneš dojít ke zvonici. Jste blázen. Ne. Poslouchej, nepřerušuj mě. Vím, že je těžké to pochopit. Přichází můj
možná mi pak bude odpuštěno všechno, co jsem dokonal. Říkejte si, co chcete, Browne. Nebudu vás poslouchat. Jenže ty musíš... Pokud neuvíš, než tady, na cítku pustí, tě dostanou. Nikdo mě nedostane. Všechno skončí vaší smrtí. Zničil jsem medailon, kterým jste rozpoutal peklo. Nevím, jaký to pro vás mělo smysl, ale všechno se teď zhroutí a vrátí se k normálu. Já pojedu domů a budu se modlit, abych na vás a na všechno, co se tady stalo, jednou zapomněl. Nemůžeš odejít, Jimmy. Ne tak, jak si myslíš. Co jsi zatím o sobě zjistil? Víš, kdo jsi? Ano. Právě. Sice nemám tušení, jak jsem se sem dostal. Jak jsi to poznal? Různě. Proč vás to zajímá? Našel jsi hodinky, Jimmy. Měl je u sebe kotel. Věděl jsem, že tě budou zajímat. Ano. Co tím chcete říct? Že tohle všechno, Jimmy, všechno, co vidíš, co jsi přežil a vytrpěl, se odehrává jen ve tvé a v mé hlavě. Nechápu. Než se probudíš. Jediné, co musíš udělat, je dojít ke zvonici a uslyšet zvonění. Jen ten zvuk tě dokáže vrátit zpátky. Co to na mě zkoušíte, Browne? To je přece pitomost. Není. Zhypnotizoval jsem tě a pak sebe, abych propojil naše vědomí. Neřeknu ti důvod, nemám už mnoho času. Řeknu ti jen jedno. Pokud nechceš skončit v komatu, nesmíš umřít ani tady zůstat příliš dlouho. Jdi ke zvonici a poznáš, jaká může být pravda děsivá. Možná děsivější, než cokoliv, s čím se tady setkal. Čekáš, že ti tohle budu věřit? Nikdy. Možná. Víš hledat svoji svobodu, pokud to dokážeš. Ale nepřijde cestovat všechny cesty zpátky do sanatoria. Přemýšlej o to. Řekl jsem všechno, co vím. Co s tím uděláš, je tvoje věc. Padej! Chci, aby jsi viděl, jak umírá. Půjdu, až půjdeš ty do pekel. Parchante, jseš obyčejný, podělaný parchant. Nevím, co mě vystrašilo víc. Poznání, že všechno je jenom lež. Skutečnost je zahalena hypnotickým spánkem, nebo možnost, že si ze mě Brown naposled vystřelil a zahrál si se mnou další hru. Rozhodl jsem se, že půjdu ke zvonici. Nemám co ztratit. Brown zemřel a již z dálky slyší řev bestií. V tomhle měl pravdu. Tohle není konec. Ještě ne. A teď máme závěr hry. Takže, uložit... Kostel. Běžet ke zvonici, jo. Hypnoza? To je někdo. Hypnoza? Něco jsem našel v kapse. Ale co? Co jsi našel v kapse? Něco jsi našel v kapse? Máme tady něco novýho? Ale tady to asi. Co? Tu lopatku nebo co to je? Je tadyhle škrabka nějaká, ne, to je část klíče. Jo, to je takhle klíč. Mm-hmm. Dobře, no. Hle, ale jako, Browna jsme ty úspěšně? No tak. Zabili. A furt tady sbíráme jako nějaký ty? To je pravda. Proč nám tady autoři dali další náboje? Nějak se nám to laglo. Mm-hmm. Aha, proto. Ježiš. To bylo úplně nepotřebuji, jako. Tak zkusíme řezačku naposled. Na něj. A jako musíme ho zabít? Já no, nevím. Uj. To je tady, takže... Moment, já ho ušudlám tím. Jestli to je konec, tak jako... Teď já zase nevím, počkej, jeden, dva, že tady. Je to konec, takže čím chceš, nemusíš jako šetřit ničím. Můžeš na něj klidně, máme nějakou pušku, ne? No já ji teď mám vytaženou, ale já ho nevidím zase, že opět, mamla. Tyjo, tohle to je blbý. To je hodně blbý. Je takhle.
ale nestřílí po tobě. Zamáchal. Už zamáchal a je po něm. Už zamával. To byl on, nebo tady byl ještě jeden? To byl on, ne. Ne, ty, to ještě asi jeden. Tady jsme takhle neběželi, ne? Já tady skoro vůbec nic nevidím. Oni jak nás posvětlujou ty světla. Jo, tady něco vidím. Nějaký pohyb. Tak už zamáchej na rozloučenou, ahoj. No. A je to v klidu. Máme tady tu ambientní hudbu, kterou jsme měli i na tom hřbitově. A co tady? Hele, tady jako... Já jsem pocit, že jsem tady viděl žebřík, ale asi to byla blbost teda. Hmm. Jo, to jsou kořeny, tak nic. Jo, tady máme vykřičník. No, protože tady ten týpek, ne? Máš sebrat kladivo u lavičky. U lavičky, To bych si nevšiml. A teď máš vstoupit teda dovnitř. Tam. No, ale autor návodu tady samozřejmě nepíše různý náboje, lékárničky, nic takový. Jo, to jasný, to asi jako jen tak proběhnu. Jako to, co jsme museli udělat, opravdu jako museli pro postup dál hrou, tak... Jo, tady to je i otevřený. Protože tam ty jako dveře jsou teda falešný, jo? Falešný. Nebo falešný, jako zavřený. Já jsem to pochopila, ale jakože bys... No, to taky jde. Nejde. Ne, já jsem si to jenom představila, jako co tady uděláme, no falešný dveře, že jo? By to vypadalo líp. Nabít? Ale to už můžu asi vycinkat, tyjo. Se to zase škubé. Jsou zamčené. Potřebuju klíč. Hele. A my máme jenom jednu část? A jo, vlastně teď máme jenom jednu část. No a už si přijela, ona byla hnedka tam, jak jsi to zapl, tak byla hnedka vpravo. Tady. Jo. Jsou zamčené. Potřebuju klíč. Potřebuji úplný klíč. Což jako jdeme hledat, jo. Tady něco musí určitě být někde, ale něco. Tady náboje. To se mi nelíbí, proč? Proč ty náboje? To jako nás jenom strašejo, nebo... Já vůbec nevím. Jo, hele, tady je nějaký typek. Aha, vykřičníček, že by to byl... Něco jsem našel v kapse. Takže druhou, a jak to jako slepíme dohromady? Já nevím, se na to podívat. Hele, je to fakt tak. Takže jako když to skončí. To mohlo vydržet. Jako jak by to chvíle mohlo vydržet? Můžeš tam dal žvejkačku, jestli teda máme. Staň si tam šprajslej, jo. Dobrý. Uložit. Dobrý. Proč to jde uložit? Fuj. Hele, ty jsi ještě předtím, než jsi šel sem, měl sebrat nějakou sochu pod schody. Já nevím vůbec, tady nejsou žádný schody, ne. Tadyhle asi ne. Jo, dobrý. Že on to psal jako předtím. Hele, někoho slyším. Ježi, já jsem se lekla toho obrazu, ty jak mácháš teďka. Ale to je džizísek. Šup do kapsy. Takže máme... Takže to je ta socha, jasný. Hele, a tadyhle... Ale no tak... To jsou asi ty dveře ve... Fuj, já se selektuju, normálně... Tady...
kapradiny, ty jo. Já jsem se tady lekla zase, ty jak teďka strašně rychle mácháš tím, tak já jsem se zase lekla toho obrazu tam, nad tím. Máme jít teďka nahoru. Ale já se bym mohla na nějaký balkon, nebo něco takovýho. Ne! Kristova noho, ty jo. Ty hele. Proč jste tak ke kraji furt? Ne, počkej, to jsem nechtěl, ale jsem se chtěl... Hele, mám tady... Socha Ježíše. Šup, šup. Hele, že bychom konečně... Počkej. Já vím. Skončili nějakou hru se 100% života. Moc hele, nechoď, možná. Nechoď, choď rovně. Jdi jenom rovně. Počkej, já se to uložím, ale... jako, ve hře si i uložit úspěšný zdolání schodů nahoru. Jako, vypadá to tady zajímavě. To my už musíme mít tak omlácenou tu hlavu. A ty jsi co říkal o balkonu, viď? Aha, něco, myslím si, že jo. Že to mám jít? No. Máš tady sebrat další sochu. Kam to budeme dávat? Už tady mají dvě stejné sochy získat, jo. A máme vyjít někam nahoru a někam je položit. No, to tady, ale... Tady asi nic jiného už nebude. Myslíš, že ten pran... Pozor. Ty jsi taky zlej, no jsi zlej, proč jsi zlej? By to... Co tady děláš? Víš, jakou práci nám dalo ty schody vyjít? Všechny, já nechci couvat. No tak jo. No, Čekej. Dobrý. Ještě, že se nemusí ještě dodělávat a dupat jako v Silent Hill. To jo. To jaký má kotlety, viď? Byl tady jenom jeden. Nevím, já doufám, že jo. Ale to je takový hňup, takže... Nic neplivá, nic ne to. Tady, hele, no podívej. To se mě nějako nepozdává. No hlavně, co to tady dělá, proč je to tam položený? Zase to strašně škube, jde nám prout. Já jsem se před chvílí koukala. A jo. Jo, jsi tady schod ještě nahoru. My asi jdeme někam. No do zvonice. Do té zvonice. Pak asi vememe kladivo a udeříme. A dostaneme se z hypnózy, jo. Myslíš, že bude konečně den, že nebude tma? Ale to vypadá, že tady a tady dáme džizisky, ale... Jasný. Takže. Socha, ježíšek, socha a vypadají stejně, takže jako... Možná by to šlo. Jo, to by šlo. To by šlo. Tak dalšího vybavit a... Možná by to šlo. Škrstová noho. Takže jsme to udělali správně. Hele, máme tady zvon. No jasný. A nějaký klid. Máš fakt kladivem. To, do kterýho? Na správný. A jak to mám poznat? To vůbec netuším. Vstupte do zvonice a bouchněte kladivem na správný zvon. A tady píše, jen pro pořádek je to ten... Ne. Si na to chci přijít sám. Taky to bylo na dalším řádku. Já to tady přeto a nečetla jsem to. Ale pro pořádek je to... Je to ten a na dalším řádku je odpověď. Jako je nějaká indicie? To já nevím, jestli nemáš jako zkusit, nebo interaktivní místo? Ne, co na to řekne? To jako dobrá poznámka, ano. To je jako dobrý a špatný konec. Já nevím. Zvon.
A on asi ale logicky by měl chtít tím kladivem bouchnout na obě dvě, takže jedno je dobrý konec, jedno špatný konec. No a třetí je co jako? Já nevím. Já nevím ani, jestli to má víc konců, ale je to divný. Nejde tam líst, ne. Tak si nějaký vyber a prostě na něj. Aha. To je ten jediný, jde asi do něj praštit. Myslíš? Tak to zkus. Ježiši. Já jsem tam něco viděla. Já taky. Viděl jsi to něco červeného, vypadalo to jak malej drák? Už je to asi za tebou, už je to tady vpravo. Ty jsi se tady vzalo. To je ten démon. Z toho medailonu, nebo... Ty jsi to předtím, než tam praštil do toho zvonu, neuložil. Ne. Taky jsem si pak říkal. Já jsem se neuložil ani tady s tím. Bum. Takže znova a lépe. Tak. Mně to přišlo jak malý drák. Červený. Ježíš. Já nemám ještě ani toho. Možná by to šlo. No jak to hraješ? Jsme to ani tady. Možná by to šlo. Takže... Si to uložíme. A teď jako... Tenhle jsme vyzkoušeli a vyběhlo něco cosi. No. Jako neříkej, že... Ale tenhle nejde zazvonit. Ale jo, určitě půjde, ne. Teď ty, on to vždycky musí říct, nevím proč, a pak je tam ruka, úplně stejně jak tam u toho. Tak zkusíme jiný. Zkusíme, ale jako mě by zajímalo teda jako, podle čeho to mám jako rozklíčovat. No asi autoři předpokládali třeba to, že se prostě nějak rozhodneš, ani ti nenapadne, že to jde třeba jinak se rozhodnout. Že já nevím, jestli to má víc konců, třeba se stane úplně to samý. Uvidíme. Jo, a na tohle se dá kliknout jenom tady odsaď. Takže fajn, hele, jako... Je jako nějaký znamení, něco, tyjo, není, ne? Podle nějakého dopisu nebo něco, tady nic přece není, ne, že jako... Jak se rozhodnout. Tak do kterého mám praštit? No do toho jinýho, než jsi praštil teď. No to já vím, ale jsi pravej, levej. No prostě do toho, do kterého jsi nepraštil. No dobře, tak si nevybereš, tak já teda vyberu sám. Jen tak jako... Ještě se jako podívám. Tady nějaká díra, takže by to byl tenhle. Takže tam je hloubka.
Ježiš, ten debil už běží! Zůstaň si takhle zabagovaný, ty jo. No jestli to bude trvat stejně dlouho jako toho Browna. Já nevím, já doufám, že ne. A tuknul se teda do toho jako předtím, nebo do toho druhýho? Do jinýho. Tam ten byl v prostředku, teď se, když vejdeš, tak jakoby nalevo. Jo. Co to je za zrůdu? Jestli to vůbec bude zabít. Teď to jako netrefilo jednou. Co to nevypadá nějak to? Tak fajn, hele, ježiši, to zase. Ečko, pojď a prašti tady do toho. No tak. To už, ty to. Takže tady to byl ten správný zvon. Protože vidíme nějakou postel, takže my jsme měli reálně... Hele, vypadáme normálně. Nevypadáme jak ty nestvůry. No, protože jsme se probudili a... Já vím, ale já vůbec nevím, co čekat. Připoutaný na lůžku, ne? Je dobrý, že nám to dovolilo ještě jednou prásknout do toho správného zvonu. Vážení kolegové, sami jste to viděli. Hypnotická hloubková analýza duševního světa pacienta prokázala, že je tento případ beznadějný. Těžká schizofrenie dosáhla kritického stupně. Jak jste si mohli povšimnout, v představách pacienta Jima Carda vystupuje i postava jeho ošetřujícího lékaře jako největší zlo, které se ho pokouší zabít. Překvapuje vás to, pane kolego? Pane kolego, doktore Browne? Překvapuje? Ne, neřekl bych. Je to jenom nešťastný člověk. Mladý právník, jehož duševní zdraví zničila práce. Mé sanatorium je plné podobných, stejně beznadějných případů. Pacient teď dostane své uklidňující prášky. Bylo toho na něj moc. Jen doufám, přátelé, že jste si vědomi toho, že peněžní prostředky, které poskytujete mému sanatoriu, jsou pro nás životně důležité, ale bohužel nedostačující. Půjdeme ke mně a ještě to probereme. Tímhle případem se dál nemusíte zabývat, kolegové. Já už se o něj postarám. Tak jsme to dokázali a hru jsme pokořili. Po těch měsících úmorného zkoušení na všem možném i po stránce toho technického zprovoznění a jako by to nestačilo, taky problémy se stříháním v té postprodukci, se vším všude i s technikou, prostě se vším. Je fascinující tady na tom to, že se hra na každé sestavě operačním systému chová naprosto jinak a rozbíjí naprosto jiné věci, je úplně jinak zabagovaná, je tudíž možné, že každému hra i tehdy šla třeba jinak, někomu více či méně rozbitě a i to se mohlo odrážet na hodnocení. Kdo ví, ale tady samozřejmě s tím, že chápu, že tenkrát operačních systémů nebylo tolik, že jo, nebyly sedmičky, desítky, osmičky nebo co to bylo a tyhle ty věci, jako to je jasný, že to, ale i tak v rámci té sestavy těch počítačů, že si myslím, že někomu to jelo jinak a mělo tam rozbitý, zabagovaný ty věci, jiný. Já tu na začátku přiblížila právě to, jak se hra chovala naprosto odlišně na každém operačním systému, takže jsme zažili i další jiný rozbití a bugy, než na tomto konkrétním natáčení na YouTube, jak jsme říkali právě na začátku.
Takže tu zmíním, to padání hry, zamrzání po loadingu se už hra nerozila do další lokace, rozbití po loadingu do další lokace v rámci Audia, to mě tenkrát málem urvalo uši, já jsem ti to tenkrát i ukazovala, to bylo šílený. A odpálila jsem si tím málem tady ty bedny, co tady mám, protože jsem to měla puštěný tenkrát nahlas, jak jsem to testovala, zkoušela a znělo to jak sekačka v různých frekvencích, to byste museli slyšet sami. Dále to, že se rozbíl samotný postup hrou a již sebrané předměty se do míst zpátky respawnuly a tudíž se to celé rozbilo a hra vás už nepustila dále. Ta posloupnost toho, že hru musíte hrát přesně krok za krokem a neudělat nic bokem jinak, točení se na tom stropě, tou myší, jestli si pamatuješ, a tak dále. Hru jsme nikdy předtím nehráli a úplně nás celkově i minula. Já se o ní dozvěděla až před nedávnem, když jsem projížděla počiny vývojářských studií a musím se přiznat, že z toho všeho, co jsme četli za negativní ohlasy, tak jsme byli silně ovlivněni a bohužel šli od začátku do hry možná více negativně a subjektivně, než bychom možná měli, i když o jejím rozbití jsme se přesvědčili sami na vlastní kůži hned po prvním spuštění, kdy jsme tady testovali, na čem to fakt zprovoznit a na čem to finálně budeme natáčet. A je to jedna z věcí, že shrnutí této hry bude asi docela náročný, jelikož víme od začátku, do čeho jdeme a že hra je šíleně nedodělaná a rozbitá, tudíž je to takové zvláštní. Když hrajeme jiné hry, každému se může líbit něco jiného, co ho zaujme, či ho bude bavit, ale je na našem subjektivním názoru, jak konkrétně na nás hra po dohrání udělá dojem v rámci plusu a minusu. Tady má člověk trochu tendence odpouštět, jestli s tím souzníš, protože víme, že hra je na tom, jak je, a tudíž nás její nedodělaný stav nemohl nemile překvapit, aby jsme potom říkali, co to bylo, bylo to hodně negativní, hodně mínusový, takže já i mám tendenci odpouštět, mám. Taky. Takže, hlavně jako mě se líbila, takže jakoby příběh, prostředí, jako, je to stará hra, jo, takže jakoby to vymodelování na tu dobu si myslím, že bylo hodně dobrý, dobrý. Pak se tam líbily ty, že můžeme otvírat skřínky, prostě tyhle ty prvky, ty prostě, no jako zajímavý počin. Vůbec ten nápad toho, že se pustili, jak jsme zmiňovali na začátku, do hororové akční adventurní hry, jako v našem rybníčku, já neznám moc českých takovejhle hororových počinů. Je to velice zajímavý, že si ukousli, bohužel si ukousli moc velký sousto, protože Zima Software přece jen dělá hlavně adventury, nebo tak, nedělá prostě 3D hry. A asi to bylo nad rámec, nad jejich síly, a to už si můžeme všimnout od toho začátku, jak ta hra vůbec začala vznikat, jak dlouho to trvalo, a už na tom to podle mě bylo vidět, nebo se to podepsalo, a tak nějak, že tam asi byly nějaký problémy už v tom programování, v tom engineu, že to asi úplně nejelo, že to nebylo, byly tam ty odklady, z začátku to měla být úplně jiná hra, úplně s jiným žánrem, už v roce 1929 s jiným názvem, bylo to něco úplně jiného, pak se to celý přepracovávalo, pak se to právě odkládalo a už tam asi je vidět, že oni museli vědět, jaký stav téhletý hry reálně je, a i přesto už to asi nechtěli odkládat dál a prostě to se rozhodli, že to prostě vypustí ven s tím, že udělají nějaký ten patch, který bohužel nikdy nedodělali a najednou od toho dali ruce pryč. Do dneška o té hře nikdo nechce z těch autorů slyšet, nechce o tom mluvit, jakákoliv zmínka je, že stanou rejdou pryč a jsou docela naštvaný, že s tím nechtějí mít nic společného, což i chápu trošku z toho hlediska toho, že ti vývojáři jsou dobrý, že dělají nebo dělali i dělají kvalitní počiny, kvalitní tituly a pořád jim do konce života dávat do ksichtu a mlátit jim to o ksicht jenom tady tu jednu jedinou, když, jako jestli můžu tak říct, jeden jediný počin, který se jim nepovedl, tak chápu tu frustraci z toho, že si doteďka lidi z nich dělají, jako že mají důvod, nebo mají se do čeho strefovat, ale nemyslím si, že by to bylo úplně, že to je vhodný. Kvůli tomu, co spíš se zaměřit na to, co jinýho udělali, že to prostě udělali tolik neskutečně, jako já třeba miluju Poldu 4, ta je prostě uchvatná. A udělali i bokem, neudělali jenom Poldu, a ty hry dostávaly vysoké hodnocení, hodnotily se pozitivně. Takže tohle to byl jediný přešlap, si myslím.
A ještě k tomu jenom bych řekl, jako z technické stránky. Mm-hmm. Jinak jako mm-hmm. příběh dobrý. Atmosféra. Atmosféra, mm-hmm. fakt jako muzika, nebo jakoby hudba. Mm-hmm. Všechno cajk to. Mm-hmm. K profesionální dubbing samozřejmě. Český. Přesně tak. A takže teď mohu zhodnotit toto naše konkrétní hraní. A tam jsme se setkali, bohužel, teď se o tom právě budeme chvilku bavit, s tím non-stop respawnem nepřátel, s tím, že někteří nepřátelé bohužel byli nesmrtelní, kazilo to celkově ten zážitek v pozadí. No, téměř nesmrtelný, dali se utlouct kulemi 9mm, ale sekáčkem ne. Mm-hmm. V pozadí neustále hrála ta dramatická, počase to začalo být frustrující, ta hudba. Člověk se tudíž nemohl více ponořit do té atmosféry hry, protože i ty zvuky ze hry, když nehrála tahle ta hudba, tak dokázaly o to více vtáhnout do děje a navodit tu správnou atmosféru. Naopak někdy v momentech, kdy hudba měla hrát, tak nehrála. Hmm. Zas na druhou stranu. A hlavně byla moc nahlas, kolikrát, když on mluvil. Nevyváženost, šílená. Ano. A nejde to bohužel nastavit nastavení, jak bychom to samozřejmě udělali. Jako negativní to uvedu to, že se neskutečně špatně zaměřovalo myší kurzorem na aktivní předměty, byly špatně namapované. Někdy jsme museli se trefit, jestli si pamatuješ, na milimetry. Hmm. A někdy naopak byl kurzor aktivní přes skoro celou stěnu místnosti a my jsme si říkali, to je něco jiného, nebo je to pořád ta stejná věc, ta stejná, ten interaktivní předmět. A bugy nad rámec, tak setkali jsme se tady s tím, že ten jeden, ta jedna cutscéna, jestli si pamatujete, jak tam nás zavřel ten doktor Brown a zřejmě tam vypustil nějaký to monstrum, nějakýho toho bose. My jsme ho tam neviděli, i přesto, že tam hrála hudba, jestli se nepletu, ta dramatická, s tím, že se tam něco děje, někdo tam je, ale on nás tam zřejmě jenom nezavřel, tam fakt vypustil i tu nestůru, ale my jsme ji neviděli, dokud jsme nešli k těm schodům a najednou se tam z ničeho nic se tam prostě spawnula na těch schodech, že jo? Někdy před těma schodama. Takže tohle to je jedna věc. Potom to vybuchování toho dynamitu. Tady k tomu mám otazník, jsem vůbec nepochopila. To absolutně nestíhal počítač, no. Ale je to divný. Byl to asi tak složitý trik, že... A ty bugy, které se uvádějí i v návodech, to je ten nečíst dopis, nevolat telefonem, pak naopak muset přečíst ten dopis. Tady jsem na konci četla, že nechtěl odpálit tu skálu. Na konci tu jeskyni. No. A co jsme tam teďka ještě měli? Ještě něco jsem tam četla za bug. No, tam Říška v kuchyni, teď jenom jsi o tom mluvila. Že To jsme museli, ještě něco jsme tam měli. Ještě nějaký bug jsme tam teďka zaznamenali, který nevím, jestli my jsme ho neměli a on tam byl napsaný. A nebo jestli jsme právě měli, že to tam bylo napsaný. Ale byl tady ještě jeden bug, takže takhle. Grafiku hodnotím v interiérech pozitivně, ani ty exteriéry nebyly tak špatné. Nebyly. Ale vzhledem engineu, co oni vyvinuli k tomu, že jo, tak někde psali, že prostě nelze dát větší dohled. Tak proto to bylo takový... Takový zamlžený, no, v dálce. Tmavý, zamlžený. Ale šlo to. Třeba udolat optikou, puškou toho velkýho, který jako nezačal ani házet, že nás ještě jako neviděl asi, tak to šlo. Akorát na těch animacích a cutscénách bylo hodně zřetelné, že hra je opravdu zastaralá v rámci doby vydání a toho, že hra se vyvíjela několik, jak jsme říkali, let. Opravdu špatně tu bylo udělané to světlo. Jestli si pamatáš, ten maják a to, jak jsme vstoupili pod to světlo a najednou se to celý, vůbec to neodpovídalo tomu, jak by mělo ten přechod z toho vůbec. No, vlezem pod světlo a vidíme víc, než když jsme mimo světlo, no, což je divný, protože je to divný. To většinou bývá v obráceně, že jo? Hodně to praštilo do očí, jak jsme se mohli všimnout. Co se týče postupu ve hře, tak souhlasím s tím, že byl nejasný, zmatený a kolikrát jsme nevěděli, co a jak máme dělat, jelikož nám hra skoro nikdy neřekla, jaký je náš další cíl, co si myslí náš hlavní hrdina a kam se máme ubírat dále. Zmíním tu i ty nelogické kroky, kdy se náš hlavní hrdina bral věci hlava nehlava, aniž by věděl, že je bude v budoucnu potřebovat, ale tohle to je neduch několika dalších her, tohle to není jenom neduch Bloodline.
tady v plusech, ale zmíním ten návod, jelikož nebyl absolutně psán doslovně, takže jsme si díky němu skoro nic nevyspoilerovali. Člověk, co návod psal, se rozhodl nepopisovat veškeré úkony, skrytá místa či soupis a lokace v tom duchu. Tady můžete nalézt náboje, lékárničku a tak dále. Návod se zaměřil pouze na jasně daný přímočarý průchod, co udělat, co je nezbytné pro dohrání či postupu dále. A co ta kostka? Ta asi zůstane záhadou, buď se opravdu může najít na jiném místě, podle toho, jak to člověk hraje, že se generuje nějak jinak, i jiný písmena, každý to mohl najít, i když tomu nerozumím, jak se to mohlo stát, že je to naprogramovaný. A nebo ne, a v tom případě se divím, že za ty roky to nikdo neopravil v tom návodě, protože víme, že ten autor to tam přidával a popisoval a o těch kostkách tam vůbec nic nezmiňuje. Ale byly i obecně nějak prokleté, jelikož nám zůstala i jedna na památku v tom inventáři, Voj TV. No, někdo si stěžoval, že nemůže najít, my jsme se jí nemohli zbavit. No, bohužel mě neskutečně mrzí, že jsme si hru nemohli projít naším stylem. Pomalu, na pohodu, prozkoumat každý kout, sebrat co nejvíce té munice, lékárníček, nasát více atmosféru, ale kvůli tomu respawnu nešlo jinak, báli jsme se toho, že nám postupně dojdou náboje, zdraví a pak i lékárničky, protože jejich počet, který hra měla k dispozici, nebyl tvořen a nepočítal s tím, že se nepřátelé budou respawnovat, či budou nesmrtelní, takže jsme museli minout šíleně moc věcí k sebrání. Další negaci tu musím zmínit, to ovládání v rámci pohybu naší postavy, či ovládání v inventáře, vybavení zbraní, použití předmětů či kombinace mezi nima, které bylo šíleně neintuitivní a samozřejmě i ten mizerný nedostatek skoro žádných možností v rámci nastavení samotné hry v menu se vším všude. Jako další jsem si bohužel všimla špatného pravopisu v českých titulkách, což běžně u freeware her na konci tak nějak přecházíme, ale tady se jedná o komerční, českou a profesionálně nadabovanou hru a trochu to snižuje právě ten dubbing, který byl opravdu hodně kvalitní, že to jako sráží úplně jako proč, že to nebylo úplně dobrý. Bohužel se s tím setkáváme často a i zde jsme se setkali s obří nevyvážeností v rámci hudby a dubbingu, jak si říkal před chvílí, který nebyl na některých částech přes tu hudbu vůbec slyšet. Po prvních třech, Teda, že do toho skáču, se zase dostáváme k tomu nastavení, prostě nejde to, ano. Nejde to prostě poladit, jak by si člověk přál. Po prvních třech hodinách hraní se musím přiznat, že hra, když si samozřejmě odmyslím vše okolo, tak mě šíleně bavila a těšila jsem se na další lokace, postup, příběh, a i při stříhání jsem si užívala si to celé znovu procházet, což se tak často nestává. Tady jsem si dělala srandu k tobě, že já jsem jen divák, dívám se tudíž na to, jak hra, jestli si pamatuješ, postupuje dále, jak je poutavá, vtáhla, mě zaujala a těšila jsem se na pokračování. Jelikož jsem to na rozdíl od tebe nehrála, neovládala a nezápasila s tím vším, takže jsem tady měla leháro a ty jsi to musel od to a proto z toho neměl třeba ze začátku tak dobrý pocit. Velice milé mě překvapil ten rozmanitý výběr všech lokací. Jo. Každé to prostředí bylo v mých očích naprosto jiné, mělo odlišnou atmosféru a nestalo se mi za celou tu hru, že by se mi hra začala mísit v hlavě dohromady. Do jednoho mlhavého oparu, jako se mi to stalo třeba u Alpha Prime, každou tu lokaci tady v té hře Bloodline si opravdu pamatuji a dokáže od sebe odlišit a vybavit si a ani si nemyslím, že by hra byla nějak šíleně a striktně koridorová. Což je zvláštní, ale působilo to tak na mě, autoři si s tím dokázali opravdu vyhrát a občas zmást v tom prostoru hráče, každá lokace působila velkým dojmem. Co se týče zbraní, tak jsem taktéž byla mila překvapena tou rozmanitostí a počtem. Samozřejmě to použití a účinnost už je někde úplně jinde. Nepřátelé vydrželi fakt hodně hitů, ale musím to po našem prvním hraní říct, že mě mile překvapilo, že ty sám, jak jsi někdy říkal, vybereš jednu zbraň a s ní většinou dohraješ hru až do konce. No jednu úplně ne, ale jako mám tu oblíbenou, nebo ty oblíbený. Používám jako většinou omezenou škálu toho, protože k čemu používat. Přesně tak, jako pokud nedojdou ti náboje, že jo. Ostatní nepoužíváš tak moc, nebo šetříš, prostě si to najdeš, že jo, tak jak ti to vyhovuje. Ale tady se stalo to, že si použil sám od sebe několik těch zbraní a střídal si je. Šetřil si náboje, pak použil i ten sekáček na blízko, protože to tak bylo účinné. Ale je pravda, že ty náboje jsme se snažili šetřit kvůli těm nesmrtelným nepřátelům, jestli si pamatuješ, no, protože ty tomu, šli zabít. Co bude pokračovat, že člověk nevěděl, jako, jestli to bude jaký boss, půlboss, neboss.
Přesně tak. A ty interaktivní místa, ty jsi tady naťuk, já tady musím říct, že mám pocit, že ze začátku té hry byly všude, ale jestli si pamatuješ, přišlo, tam bylo víc, no? Tak posléze, jak jsme byli už trošku dál, tak najednou mám pocit, jak kdyby jsme tam najednou nemohli otevřít ten šuplík, tu skříňku, najednou to začalo být daleko míň interaktivní, než to bylo ze začátku. Hmm. A nevím z jakého důvodu, nevím proč. Pokud měli model třeba skříně, plácnu šuplíku, tak jo, to tam prostě jenom vložíš, už máš ten model vytvořený, tak proč najednou, když v tom prvním modelu to šlo otevírat, to najednou nejde? No jako přišlo mi, že postupem času jakoby dál v té hře, tak šli otvírat jenom ty, kde něco bylo, když to na začátku vlastně šly i prázdný, že jo? Mm-hmm. Že tam bylo větší to prozkoumávání, ta adventurní část, když to tak řeknu. A tady mám teda po dohrání poslední jako takový už zamyšlení. Takže, co si myslíš, udržela si hra, když to všechno, no, všechny ty, udržela si kvalitu příběh a atmosféru po celou dobu? Já bych řekl, že jo. Nebyly tam žádný hluchý místa? Nebyly? Mm. Nebyly? Asi ani ne. A co se týče jakoby příběhu, jako jestli to bylo někde něco jako zmateného nebo... Tak jako nevím, jako nepřišlo mě, vzhledem k tomu, že vlastně ve finále se to odehrálo v naší zhypnotizované hlavě, což jakoby napomáhá tomu dát takový jako volnější ten, že jako dobře, tak to byla jenom fantazie, jo, že to nemusí mít s reálem nic společného, tak jako za mě dobrý. Mm-hmm. Jo. Co se třeba týče druhů nepřátel, tam jsem byla velice mile překvapena, stejně jako u těch zbraní. U té rozmanitosti toho, že fakt vymodelovali tolik těch, když si vezmeš prostě klasickou střílečku, kde tam máš oblečený, ještě to zakryješ tím, že mají všichni nějaký, já se chtěla říct skafandr, nějaký oblek, třeba nějaký složky, známe to, nějaký policajti, když třeba zabijeme policajty, no to je jedno, prostě někoho, tak je to jeden a ten stejný typ těch nepřátel a tady se s tím vyhráli úplně maximálně, tady těch nepřátel bylo tolik. Jo, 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 zombíci tam byli jako rozmanití. Byli a ty jedny v tom tom, že jo, v tom pranýři. No, jasně. Na tom pranýři, ty házecí, že tam nebyly jenom to, že by vypadalo jinak, ale měli i jiný útoky, jiný animace, jiný pohyby měli. Měli tam všechno jinak naprogramovaný, což je strašně super. Je to jako hustý. Pak ty obrovský, no prostě bylo jich tam strašně moc. Jenom teda ještě musím podotknout, jak byl ten jeden, co házel ty sněhový koule. Tak pro mě tam byl ještě pak druhej, který házel nějaký koule, který bouchali a to bylo... Ohnivý. No. A ty byly v těch kanálech, že jo? My jsme říkali, kde bere ty koule, ale on nás jako neházel koule, protože my jsme nemrzli, nás to zabíjelo jako výbuchem. No. Takže on nebral sníh. Bych teda typoval, no, že to nebyl ten mrazivec. No jasný. Nehledě na to, ten byl akorát vlastně v tom mrazáku, takže... To je pravda. Takže on to mohl být ten samej, ale bohužel měl ty ohnivý koule zmražený, tak házel jenom ledový. Jako další délka hry, co na to říkáš? Délka hry uspokojivá. Uspokojivá a já jsem tady před chvíličkou právě zmiňovala, že tím, jak je ta hra rozbitá, jak se to respawnuje a tyhle ty to blouzení a to, jak to třeba nešlo, bloudění a to, jak to nešlo občas a jak jsme nevěděli, jak dál nebo nás hra nechtěla pustit, tak my jsme si to ještě o to víc prodloužili, tu délku, tu herní dobu jsme si o to víc prodloužili. Tady, co příběh a co ten závěr? Atmosféra, lokace, rozhovory. Já tady jenom předtím, než se dostaneme k tomu závěru a tomu příběhu jako takovému tomu finálnímu rozuzlení toho všeho, tak příběh samotný, obecně perfektní a poutavý, člověka opravdu v tom průběhu myslím, člověka opravdu zajímalo, jak to dopadne, ale mám tady poznámku, že v těch rozhovorech, v těch cutscénách to bohužel na hodně místech srážely. Občas byly nesmyslné a vystřelené, jak kdyby se to po sobě nikdo nepřečetl a nezamyslel se nad tím. Jo, prostě vy jste pacient, no prostě, co si budem, viděli jste to sami, viděli jste to sami. A teď můžeme se konečně dostat k tomu závěru té hry. A já jsem tady začala říkat, ale nám se ta hra vypla, takže já to tady řeknu znova. Já jsem z toho byla trošku zmatená s tím, že my jsme celou dobu v hypnóze a on nám ten doktor... Když se budu hrát tím v naší hlavě, nám neřekl, že tam jsou dva zvony a že jeden je dobrý, jeden je špatný nebo něco takového. On nám řekl jenom to, že máme zazvonit na zvon. Proč když jsme zazvonili na ten jiný,
tam vyběhl nějaký démon, nebo co to bylo? No. Jak si to vysvětluješ? Protože on tam říkal, že musíme spěchat. Že čím díl zůstaneme, tak pak zůstaneme v komatu. Mhm. Že se z něj jakoby neprobudíme. Jo. Což se teda na konci nestalo, ale no, nestalo otázka právě. Je jako, jestli jsme měli zazvonit jenom na jeden. A byl by třeba jiný konec, což pochybuju. Mm. To si jako nemyslím úplně, zkoušet to pak třeba můžeme, ale nemyslím si to. No. A mělo to být asi jenom prostě prostížení toho, protože zazvoníš na jeden a on ti tam začne otravovat, že jo? Takže pak jako a bude a zřejmě byl nesmrtelný. A, dalšímu, a myslíš si, že byl nesmrtelný, že nešel zabít? Já bych řekl, že asi jako jo. A nebo bychom museli ušudlávat ho hodně dlouho, ale když jsem tam do něj vypalil, já nevím kolik, že jo? To vím, ale když se vezmu toho Browna, tam toho taky nebylo zrovna. No, ale to byl boss. To, jestli tohle byl nějaký půl boss, nebo jakoby něco takového, tak bude těžko říct. Jo. Nedokážu. Nedokážu to zhodnotit, toto. Ten závěr jako nějak... Jako čekal jsi to? Šokoval tě aspoň trošku? Nebo čekal jsi to? Jako já jsem čekala něco podobného, ale... I tak mě to možná... Překvapilo v dobrém slova smyslu v tom, že to bylo něco jiného, než jsem celou dobu předpokládala, a to, že se podíváme do zrcadla, zjistíme, že jsme sami monstrum a že celou dobu naopak zabijíme lidi, který monstrum nejsou. Takže to mě mile překvapilo, že mě ta hra překvapila tím závěrem, než jsem čekala a předpokládala, že to bude. Že se nám to celou tu dobu prej bude hrálo v hlavě, když já tomu Brownovi prostě nevěřím, co ne, si budem. Ten, hele, ten je, jako... ten už jak tam povídal, jako mně přijde, že nás sice zhypnotizoval, ale stejně nás použil jenom na to, aby ukázal, že jsme blázni, protože on tam povídal, že jejich příspěvky jsou důležitý, ale je to málo a že si o tom promluví v kanceláři, takže podle mě nám do toho trošku pomohl víc, aby mohl zas inkasovat, takže sice nedělal takovou tu pavědu, aby oživoval mrtvý a to, co se nám zdálo. Ale jednoduše prostě čerpal finance a potřeboval na to mít nějakou tu oběť a to jsme byli zrovna my. Takže za mě prostě on nás využil a vlastně tu hlavu nám takhle zmagořil víceméně on. No jasný. Takže věříš tomu, že jako věříš tomu, že ty runy nebo ta jeskyně nebo že to má taky nějaký ten, že tam teda dělá nějaký ty. Ne, to je prostě to byla ta fikce. Myslíš, že to jeho, fakt ale... všechno byla fikce, že prostě fakt jenom takhle, když to budeme brát, tak jenom takhle. Tak jak jsi teďka řekl. Jako mě to tak jo. Na mě to působí takhle. Jo. Že on prostě byli jsme ukázkový případ tyjo, pro ty jak se jim říká? Sponzoři, nebo pro sponzory? No. A tomu stačí, ale asi nám k tomu, jako bych tak typoval, trošku víc dopomoh, no. Chápu. No, obecně, takže když to jako shrnem, když to vezmem, tak ten potenciál, kde se všude psal a píše do dneška, byl fakt asi šílený, nebo asi byl šílený, ten potenciál to fakt mělo. Na naše poměry, jak jsem už říkala, prostě. Ale já si ještě, myslím, že no. Kdyby tuhle tu hru předělali, jak někdo tenkrát psal, že jako si dělali jakoby, že jo, znova scénář všechno, jako aby bylo stejný, možná jako lepší grafika, dejme tomu, to by asi nebylo určitě na škodu v této době, ale udělali by ji funkční, tak já si myslím, že tahle ta hra by prorazila jako i teď, protože tam jako ten příběh nebo to není zastaralý. Je sice už podobný něčemu, jenomže zase to je věc, tahle hra byla vlastně daleko dřív než ty hry, co jsou tomu jakoby podobný, ale zase jako byli v lepším stavu, no. Takže ta... Takže s odstupem času, pardon, že ti skáču ještě řeči, ale s odstupem času by to asi možná ztratilo jakoby tu autentičnost úplnou takovou, že jo, jakoby, že by to člověka překvapilo, jo, to ohromilo, to asi ne, ale to už je, protože to je doba, že jo. Ale jinak by byla dobrá prostě i teď na zahrání. Jo, mám stejný ty, jako ta hra zapadla, a co kdyby ne, co kdyby byla dobrá, co kdyby, jenom si to vezme, jo, právě si vem to, že už jen, už v té době myslím, ne kdyby se teďka opravila, ale už v té době, kdyby byla dobrá, tak kde je třeba teďka, jakože si ji dokážu představit daleko větší popularita cokoliv na Steamu, jakože by fakt mohla být hodně dobrá,
hodně slavná, hodně by se o ní psalo, byli by jsme na ní pyšní, že je česká. A navíc jako, že i tak, že je to od studia, který dělá adventury, prostě klasický click and point adventury, tak udělali prostě 3D hororovou akční adventuru. Prostě s tím dubbingem, příběhem a všechno, že já jsem i tak na ní jako hrdá nebo pyšná, jestli to nezní úplně blbě, protože já jsem na začátku říkala, a už se blížíme ke konci, že nějaký blázen tady k té hře udělal anglický neoficiální, jestli se nepletu, titulky, že k tomu vznikly neoficiální anglický titulky a že k tomu někdo po x letech udělal i ten suit fix, ten patch a já jsem ho tam nazvala bláznem. To je přesně ten subjektivní názor, že my jsme tak strašně moc četli tolik negací, že my jsme do té hry šli prostě až moc negativně. Sice jsme ji teďka v tom, zase naopak na druhou stranu tady v tom shrnutí zase spíš to odpouštíme hodně, ale i tak teď už chápu tomu, proč vznikl ten patch, už tomu rozumím a omlouvám se, už ten potenciál prostě šílený. Všude jsem to četla a nechápala jsem, proč všichni píšou, jak je ten příběh a potenciál tady té hry tak dobrý. A už tomu rozumím, i přesto, že ty lidi to psali před 20 lety, tak tomu rozumím, proč to psali už tenkrát. A píšou to až do dneška. Já se taky nedivím. Je to prostě tady fakt jenom ta technická stránka je špatná, jinak to je úplně, jinak to je super. Jo. A určitě bych to doporučil si zahrát. My jsme těm, to zakazovali. Těm, co máte pevný nervy teda. A co to spustíte? No právě, ale my jsme to zakazovali na začátku lidem to vůbec instalovat, že si rozbijou celý Windows, takže... to je fakt. Že zase jako musíme uznat, že tady ten bojový systém je mizerný, to jako je. Yeah. Ale dá se s tím tak jako nějak zžít, že jo, prostě seknout, counout, seknout, counout, jo. Ale, víš ale co? Už to není takový. Druhá věc, ta inteligence pana doktora, tak jsme tam pak ušudlali, tyjo, prostě, že to jako taky není úplně jako fair, no. Samozřejmě nám to dopomohlo tu hru dokončit tyho snáze a s veškerým životem skoro, ale no ono... nemělo by to tak být, no. No my jsme Bloodlineu teda odpustili dost, bych teď řekl. Odpustili jsme mu hodně, no. Já jsem fakt rád, že jsme se to mohli zahrát, když jsme si to zahráli. Já taky. Mohli jsme to i natočit, abyste to viděli, kdo na to nemá nervy si to zahrát. A sestavu a všechno možný dokolo, no. Ale jinak zatím nás mile překvapila spíš, než aby nás nějakou úplně utvrdila v tom, že to je propadák nebo fakt úplně to dno, dno. To není, no. Není. Není. Jako technická stránka bída, ale je nějak dobrý. A ještě k té umělé inteligenci. No. Dalo by se to všechno to, když to byly ty zombíci, to je v pohodě. Ale ten doktor, no, ten měl být trošku akčnější, chytřejší, když on běhal teda jak blázen. Jsem rád, že se tam špracnul. Ale ten se choval pak už taky tak trošku pitomně, no. Takže jakoby bose už udláte, stačí vběhnout na stoleček a tam si na ně počkat. Pokud se vám to teda povede takhle, ono je možný, že jako někomu to oběhne a začne ho tam krájet pilou. My jsme tam několikrát měli štěstí, že se ty nepřátelé zabagovali někam. Jo, a to potřeba využít hned. Jo. Takže jako jestli s náma třeba někdo nebude souhlasit, my to fakt říkáme čistě, fakt sami za sebe, upřímně, otevřeně, tak jak to vnímáme a já jsem měla potřebu říct ty pozitiva, protože mě to mile překvapilo a fakt jsem do toho šla s tím, že já jsem čekala, že to fakt bude tak strašně rozbitý a nehratelný, že tam budeme, jak jsem na začátku říkala, i muset použít ten cheat na tu nesmrtelnost, reálně na tu nesmrtelnost. A nakonec nebylo potřeba. Nebylo. Zvládli jsme to tak, jak se má. Tak jo. Takže perfektní. Prostě hra dobrá, technicky provedení špatný, no. Ale s tím už nikdo nic nenadělá. No, a od nás to je všechno? Tak jo. Takže my doufáme, že se vám hra líbila aspoň tak, jako nám. Nám docela, jo. Jak jste viděli. A zase u nějaký další hry někdy. Ahoj.